Ale jo, no, jsme takový nechtěný. Jo. Taky youtuberka. Ahoj, já jsem Kevin a jsem youtuber. Ahoj, já jsem Šipoholik Nikol a natáčím na YouTube. Ahoj, já jsem Pedro a jsem youtuber. My jsme Lucka a Nikol a jsme youtuberi. Já jsem Gabča a jsem youtuberka. Ale nejde to takhle shrnout jenom do jednoho slova nebo do jedné věty. Tenhle dokument sleduje životy nás všech po jeden rok. A co všechno se za ten celý rok může změnit? Tenhle dokument pomůže i třeba rodičům od našich diváků. Protože na svůj kanál nechci dávat videa, kde jsem smutná. Ale malej Pedro byl třikrát normálně v narkóze. Je to prostě pohled do soukromí tak, jak to vypadá mimo tu kameru. Na YouTube je lidí jako já strašně moc. Takže bych to asi chtěla trošičku rozvést.